Emil Brunslík se narodil 11. ledna roku 1889 v Praze rodičům Františku Brunslíkovi a Aně Brunslíkové rozené Eringsmundové. Pracoval jako úředník ve firmě Keramika. Byl ženatý s Marií Brunslíkovou rozenou Gregorovou a společně s ní žil v Praze na Vinohradech v Lucemburské ulici číslo 1578/25. V odbojové činnosti byl zapojen tak, že ukrýval britského letce majora Ronalda Littledale. Do pomoci tomuto uprchlému válečnému zajatci byla zapojena i jeho manželka Marie Brunslíková a dále pak manželé Markéta a Vladimír Bergauerovi, Zdeňka Paková a Gertruda Šašková. 30. června 1942 byl zatčen gestapem. Z policejní vazby v Praze byl deportován do malé pevnosti Terezín a odtud pak na popravu do koncentračního tábora v Mauthausenu. Zde jej Němci zavraždili střelou do týla 24. října 1942 ve 14.00 hodin.